Ahoj děti, strana 40 je zakončena pátým cvičením. Zadání je krátké, počítej. Tak budeme počítat příklady jo, na sčítání a odčítání. Příklady, které jsme probírali na téhle stránce, pojďme si je procvičit. Tuto typologii cvičení znáte, budou se vám objevovat příklady a vy se snažte je vypočítat dřív, než se objeví výsledek. Jdeme na to.

39, 33 plus 7, 40. Nebylo to moc rychle na vás. Dobrý, stačili jste a výsledky bezva. Takže se pustíte samostatně do výpočtu, nemusíte tak spěchat, hlavně abyste měli správně výsledky. Dejte se do práce, přerušujte video. Tak děkuji. Podíváme se na řešení. První sloupeček. Výsledky příkladu. 40, 40, 50. Druhý sloupeček. 38, 17, 42. Třetí sloupeček. 50, 40, 50. Předposlední čtvrtý sloupeček. 26, 33, 45 a poslední 30 29 50 tak hotovo jak jste byli úspěšní já si myslím že 100% maximálně takže gratulace